Na rozhraní léta a podzimu se s námi podívejte na 4 reportáže z doby prázdnin a dovolené. Začneme u naší mladé generace v mezinárodním dětském táboře na Seči. Už mezi výpravou vodáckého oddílu najdeme různé národy. Černovlasé Korejce, Angličany v zelených košilích, Němce v pionýrském kroji i naše kluky, kteří jsou první na vodě. Ale na té národnosti vlastně ani tolik nezáleží. Hlavně, že se tu všem líbí stejně. Na výlet se vydali také pěší turisté. Hned za přehradou je čeká nesnadný výstup do strmého kopce, na kterém kdysi stával hrad Oheb. Dole pod skalou pluje skupina vodáků směrem k tábořišti, na kterém se večer setkává s ostatními oddíly. U táborového ohně se ozývají písničky všech národů. A vůbec nevadí, že málo kdo zná ta cizí slova a jen si tiše brouká melodii. Nejhezčí je přece to, že děti nezapomenou na mezinárodní tábor v Československu ani na přátele, jejichž adresy mají zapsány v mnoha řečech světa. Od pomníku Jindřicha Šimona Bára na Výhledech je překrásný pohled na místa, o kterých spisovatel psal v románech z dějin a života chodů. Už dávno je tomu, kdy na Trhanovském zámku panoval pán z Lamingenu. A kdy se proti jeho zvůli postavil sedlák Jan Sladký z Oujezda, nejprve s chodským právem, později i s čakanem. Přešla také doba, kdy v Domažlicích pobývala paní komisarka. Už tehdy bylo toto starobylé město střediskem kulturního života kraje pod Čerchovem. Proto se stalo i místem přehlídky jeho lidové tvorby. Ještě před několika lety bychom tu nenašli jediný soubor. A pojďte se podívat, jak to vypadalo letos. Tančil tady každý, kdo se už trochu dovedl postavit na nohy. Starší páry z Postřekova ukázali, jak se vytáčel třasák za jejich mladých let. Potom už soubory z horních i dolních vesnic předváděly nejtypičtější chodské tance. Poslechněte si Manchester. Tohle je brumlák, neboli baborák, čili vlastně mateník. A kdo by tu neznal chodské kolečko? Poslední z několika ukázek chodských tanců je rejdovák. Kolik tu bylo ještě jiných písní, tanců i dudáckých muzik, jež se tak líbily tisícům diváků na domažlickém stadionu. A právě tady ukončíme reportáž ze své rázného kraje, který je dnes klenotnicí staré a pramenem nové lidové tvorby. Už od východu slunce patřily vody a břehy jezera nad Oravskou přehradou našim plachtařům.
Ale ještě než se podíváme na jejich boje o přebornické tituly, seznámíme se s různými třídami plachetnic. Nejmenší lodi s jedním členem posádky se říká mlok. Na plachtě má namalováno modré M v červeném kruhu. Olympijskou jolu označuje samotný červený kroužek. Posádka je jednočlenná, plachta měří 10 čtverečních metrů. Dvě vlnovky jsou namalovány nad státní značkou u kategorie Finn. Tyto rychlé lodě nemají stěžeň upevněn postranními lanky. Jednou z nejkrásnějších plachetnic je třída Star. Má pevný kýl, 26 čtverečních metrů plachet a její značkou je červená hvězdička. Nejpočetnější kategorie se právě řadí u Star. Podle černé sekerky poznáme piráta, který je vybaven dvěma plachtami, přední kosatkou a hlavní vratiplachtou. Sebelépe vypnutá plachta však nepomůže jachtařům v nejhorším počasí, které znají, v naprostém bezvětří. Tomuhle plížení se prosím také říká závody. Jen zkušení plachtaři však tuší, že právě teď se něco chystá. A už to tu máme. Napřed déšť, potom vítr zbouří. Takový nečas ověří schopnosti všech závodníků. Teď bychom měli zachytit detaily naklánějících se plachetnic, úsilí posádky o vyvážení těžiště, bleskové přehazování plachet a křižování proti větru. Ale přibližte se s kamerou k těm rychlým lodím za takového vlnobití. Některé jachty nápor větru nevydržely. Roztržené plachty je vyřadily ze závodu. Tady to skončilo ještě hůř. Závodníkům se však nestalo nic. Byli vybaveni plovacími vestami. Bouře se utišila ještě před ukončením rozjížďky. Vítěze vám představíme jen z kategorie pirátů. Stanislav Špaček a Ota Pokorný z Brna získali mistrovský titul už po páté. Ale ocenění si zaslouží i všichni ostatní, kteří pokračovali v závodech skřehlí a promoklí, bez naděje na umístění, jen proto, že mají svůj krásný sport opravdu rádi. Piloti vrtulníkové letky z Klecan prožili léto na Malé Fatře, ale nebyli tu na dovolené. Vzlétali mnohokrát denně. Pomáhali totiž se sovětskými vrtulníky při stavbě dálkového elektrického vedení ze Sučanské přehrady na Váhu do Lemešan v Prešovském kraji. Přenášení několika metrákových dílů pro základy stožárů je nejobtížnější. I zkušení letci si oddychnou, když je několik dalších kusů připraveno k montáži nahoře na kopci. U míchačky se zatím pracuje na plné obrátky. Za necelé 4 minuty se vrtulník vrací pro dávku betonu. Do
Dovedete si představit, jak dlouho a s jakými náklady by se musela stavět cesta ke každému stožáru pro dopravu betonu a materiálu bez pomoci letců? Provoz vrtulníků je poměrně nákladný, ale i tak se na této stavbě ušetří spousta peněz, času a lidské námahy. A teď se podíváme na poslední let. V jednom záběru můžeme poznat, jakou krátkou dobu zabere zavěšení materiálu. Za 200 vteřin se piloti vrátí znovu pro dalších 6 metráků. Tak vypadá každodenní nebezpečná práce posádek našich vrtulníků. Podaří-li se dokončit celou linku dálkového vedení ještě v letošním roce, pak budou mít na tom velký podíl nejen tyto výborné stroje, ale především odvážní lidé v modrošedých uniformách.